Ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa, za chvilku je 6:45 a já vstávám teda. Jsem zhruba asi o 5:45, ale to není důležitý, no. A teď se musím nachystat na ten poslední den. No. Jdu se najíst, pak se vám ozvu. Jo lidi, tady mám snídaní. Najím se, a pak se vám ozvu. Asi... No to je jedno, pak se vám prostě vozu. Tak, teď jsem se najet. A teďka. Teď se budu převlít, takže já se vám fakt zase ozvu, až se převlíknu. Ač jako tohle nepotřebujete vidět. Tak lidi, teď si vyčistím zuby. A pak se vám ozvu, jako ty časy, kdy jsem natáčel, jak si čistím zuby. Ty časy, jak jsem natáčel, jak jim. To jako, to nebylo tak asi zábavné, co? Takže... Vozvu se vám opravdu po tom čištění zubů a pak si můžeme tady povídat dlouze. Je 6:45 skoro teda. A já už jsem nachystanej. Vlastně už bych mohl jet, ale v té škole musím být zhruba mezi 7:45 a 7:30. Takže ještě tak 20 minut, možná díl. Nevím, jak se to bude vyvíjet všechno. No. Takže teď je asi taková ta chvilka na povídání a zase vytáhnu to, co jsem vytáhl včera na živém vysílání. Tahle série už existuje 5 let. Mám dojem, že to je dneska 5 let, protože někdy to vychází tak, že prostě toho 30. je vejkend třeba. Vím, že třeba v roce 2020 se dávalo vysvědčení 26. června. Jo? No, takže, ale myslím si, že v roce 18 to bylo toho 30. No, každopádně už to existuje 5 let, ta série. Dřív to bylo velkolepý, dřív to byly videa dlouhý 23 minut a bylo to prostě velký, ale já už na tady ty velký ty estrády nejsem, jako natáčet se, jak si čistím zuby, jak jim. To musí být určitě zajímavý pohled, ale teď už to opravdu nenatáčím takovýhle. Nesmysly, když to tak řeknu. Ono se to prostě všechno vyvíjí. Tohle ta série už se vyvíjí nějakou dobu, nějakým směrem. A začínalo to prostě jako taková ta nesmyslnost 20-minutová, kde si čistím zuby a podobné věci. Kde se dokonce e-mailu, to jsem teda neviděl podrobněji, ale to se taky dělo. Ale to je dřív. Teď je něco jiného, teď je... Novej ten. Ježiš, zase řeknu systém. No, to je jedno. Každopádně dneska to je naposled, co jdu do školy. Do základní školy. Což je na jednu stranu strašně pozitivní, vlastně, že za pár hodin, konkrétně asi za 2 zhruba, budou už prázdniny. Ale zároveň je to vlastně takový, jak to říct, strašně smutný, že prostě 9 let chodíte na nějakou školu a pak prostě jednoho dne přijdete, vezmete si vysvědčení, řeknete s Bohem a už se tam nevrátíte, pak půjdete jinam. Prostě jednoduše, i když vás na té škole něco štvalo za ty roky, tak prostě teď odejdete a už vás to všechno tak neštve a je vám to tak nějak jedno. Hlavně si říkáte, že prostě navždycky opustíte tu třídu, ty učitele, který jako některý mě pořád strašně moc štvou, třeba pan učitel tělocviku. Ale to není podstatný. Podstatný je to, že jsou učitele, který mě třeba k srdci přirostli, když to tak řeknu. Prostě jsem je měl radši, než právě tady toho tělocvikáře, dám příklad. A to třeba učitel češtiny, naší třídní učitelku, kterou jsme měli od první třídy do páté, nebo třeba paní učitelku Naděje Epis. Jo, to jsou lidi, kteří mi nějak tak jako k srdci přirostli, když to tak řeknu, a kteří mi budou chybět. Takhle. Jo, a kvůli tady tomu to je taky o něco smutnější. Takže nejenom, že se vlastně
dneska rozloučím s tím kolektivem, s tou třídou, s tou školou, ale vlastně i s těma oblíbenýma učitelama. Ale tak to půjde, všechno jde. Hlavně pozitivní vidina do budoucna, budou prázdniny, 2 měsíce, no ono to asi uteče. Ale důležité je, že teďka prostě začínou prázdniny za taky ty 2 hodiny, jak už jsem zmiňovala. Ale, takže teď vám dám takový doporučení, jo. Užijte si ty prázdniny. A to myslím úplně na všechny. Užijte si je. Protože jsou, jako, jak to mám říct, jsou poměrně jako důležitý, páč to je vlastně to léto, do toho se vlastně vejde většina toho léta. A po skončení tady těch prázdnin už vlastně začíná zase podzim. A škola a tak podobně, a pak za sebou prázdniny až 2denní, nějaký podzimní, pak jsou nějaký státní svátky, pak taky vánoční. No tak vánoční prázdniny, to jsou jakože asi ne úplně takový ty, jak to popsat jenom. Takový ty, jako jsou tyhle ty letní, popřípadě ty jarní. To jsou prázdniny, které jsou vlastně plný těch Vánoc, tý vánoční nálady a tady těch věcí, těch tačic, se mi to posunul. A tam teda není místo pro takové věci, jako v těch letních prázdninách. V letních prázdninách si můžete užívat, můžete se koupat v bazénu, na koupaliště, je to jedno. Můžete být venku, můžete de facto dělat cokoliv. Jo, já se na to strašně těším. Strašně moc, ale zároveň jsem, jak jsem už zmínil, smutnej z toho, co vlastně mě bude teďka čekat v následujících, no, v následující hodině, za hodinu to vlastně začne ten ceremoniál, když to tak řeknu. No, takže takhle, a já bych se vám asi ozval až úplně pojedeme, takže zatím a no prostě pak sám ozvu. Tak jo lidi, já vyrážím, budu se snažit udělat nějaký fotky ze školy třeba i z cesty a tak podobně, no prostě uvidíte, co z toho bude, já to sám ještě nevím. To je celé, ten příběh končí, jenom směle, teď už to nebolí.